Vicky, jsi tady? Přímo tady. A děti? Jsou na keramice, za půl hodiny budu vyzvedávat. To tedy máme dost času. Záleží na co? Na popovídání. A já začnu, ano. Já už totiž nemám sílu dál skrývat pravdu. O čem? O nás dvou, Vicky. Dlouho jsem byl blázen do tvojí sestry a nechtěl si připustit, že to ty jsi ta zajímavější. A když jsem se to konečně přiznal, tak jsem zjistil, že chodíš s Markem. Nechodím. Jo, já vím. A když jsem se to dozvěděl, tak to pro mě byl šok. Musel jsem si to promyslet. A? Miluju tě, Vicky. A vím, že čekáš dítě s Markem, ale to pro mě není překážka. Já chci být s tebou. A o to dítě se postarám jako vlastní. Já tě taky miluji stresovat. A to, že jsi řekl, že by se sklidně postaral o cizí dítě, je strašně hezký. To ukazuje, jak jsi výjimečný. Ale to dítě je tvoje. Jak by mohlo? Já nemám žádný dvojče, Petře. Alex byla vymyšlená, já jsem Alex celou dobu. Počkej, to je nějaký vtip. Jako v začátku to tak mělo být, ale pak já jsem se proto strašně zamotala a musela jsem do toho zamotat ještě jiný lidi, a abych se neprozradila, ale jednou už si mě málem měl. Moment, co to má znamenat? Jaký další lidi? Kdo všechno o tom ví? Marek, Vojta. Vojta vlastně Alex vymyslel. Sid o tom ví. Ilonka, Břeťa, tvoje máma taky. Moje lepší kámoš a máma za mě celou dobu dělali blbce. Ne, oni to dělali pro naše dobro. Já jsem myslela, že se tomu jednou zasmějem. Já se teda nesměju. A myslím, že bys měla odejít. Kam? Já nevím kam. Tohle je prostě neuvěřitelný. To je šílený. To je konec. Teď jsi říkal, že mě miluješ? To tak to beru zpátečku. Protože takhle mě ještě nikdy nikdo neponížil. Já chci, abys odešla teď hned. Slyšíš? Odejdi hned. Jo.